Liberecký kraj žije sportem a na to myslí i vedení kraje. Pravidelné dotace, které sportovcům poskytuje, se za poslední 4 roky několikanásobně zvýšily. Celkově v letošním roce, vlastně 2016, budeme v rozpočtu mít 56 milionů, což je podobná částka jako v loňském roce. Je to samozřejmě významný postup oproti minulým rokům do roku 2013, když jsme nastoupili, protože si myslíme, že sport by měl být podporován stejně jako kultura, jako ostatní oblasti rozpočtu Libereckého kraje. Dotace na Libereckém kraji měly poměrně razantní vývoj s příchodem starostů na Liberecký kraj. Je to otázka, kdy na začátku se rozdělilo do sportu řádově kolem 0,7 až 1,5 milionu korun a v současné době jsme na částce, která se blíží 60 milionům korun. Liberecký kraj podporuje především mládež, přispívá také na náklady a údržbu sportovišť nebo infrastrukturu. Pro nás je významné i to, že Liberecký kraj patří mezi úspěšné, ať je to v rámci reprezentace dětí a mládeže v zimní olympiádě, anebo v současné době, kdy přeje opravdu našemu sportovním fandům, jak jednak v hokeji, kde jsme získali titul, tak i v současné době vlastně je po druhém zápase ve volejbale ve finále, kde se dá očekávat také významný postup. Dělí se v zásadě prostředky na přímou podporu a na dotační fondy. V té přímé podpoře je to přímá podpora některých významných areálů, jako jsou třeba Krkonošská a Jizerská magistrála. Potom jsou to třeba významné společensko-sportovní akce, jako jsou třeba vyhlášení úspěšných sportovců. No a samozřejmě mezi významné akce patří tedy podpora významných sportovních klubů. Vedení kraje by chtělo v podpoře sportu pokračovat i v dalších letech. O tom, kdo na krajském úřadu usedne na příští 4 roky, už ale rozhodnou voliči v říjnových volbách. Jan Pešek, televize RTM+.